Jednou, a to už je dávno, bydlilo v hezké vesničce u lesa malé hodné děvčátko. Lidé je měli rádi a usmívali se na ně, ale nejraději je měla maminka a tatínek a babička. Ta měla děvčátko tak ráda, že by mu byla všechno dala. Jednou mu koupila pěkný červený čepeček, tenkrát se takovému čepečku říkalo karkulka. A děvčátku se tolik líbil, že ho mělo stále na hlavě. Také mu hezky slušel. Když lidé viděli děvčátko stále jen s červenou karkulkou na hlavě, začali mu říkat červená karkulka. A brzo mu tak říkali i doma. Babička červené karkulky měla chaloupku v lese. Někdy přišla babička za karkulkou a někdy šla karkulka s maminkou do lesa za babičkou. Jednoho dne, brzo ráno, upekla maminka koláče a řekla karkulce: pojď, karkulko, doneseš babičce koláče. Vezmi si košíček, dáme do něho koláče a také láhev vína. Babičce není dobře a víno ji posilní. Nikde se nezdržuj a jdi hezky po cestě rovnou k babičce. Dej pozor, abys neupadla a nerozbila láhev. Karkulka vzala košíček a šla. V lese bylo ticho, jen ptáci zpívali. Karkulka si pěkně vykračuje a najednou, jak se cesta zatočila, stojí před ní veliký vlk. Karkulka se ho ale nebála, protože nevěděla, že to je zlé zvíře. Usmála se na něj a pozdravila. Dobré jitro. Dobré jitro, karkulko. Kam pak jdeš tak brzo? K babičce. A co to neseš v košíčku? Koláče a víno. Babička stůně. A maminka mě posílá, abych to babičce přinesla na přilepšenou. Ale musím dávat pozor, abych nerozbila láhev. A kde bydlí babička, karkulko? Je, to už není daleko. Jde se pořád po cestě a za chvilku je vidět babičinu chaloupku. Rostou tam tři velké lípy. Vlk si pomyslel, to je pěkné. Babička je sama doma, karkulka k ní přijde a to bude dnes dobrá snídaně. Musím to chytře provést, abych je obě dostal. A nahlas povídá. To jsi hodná holčička, karkulko, že neseš babičce koláče a víno. Ale měla bys jí také natrhat květiny. Podívej, co jich tady na pasece roste. Karkulka se rozhlédne a na pasece podle cesty je kytiček, jako když je namaluje. Sedmi krásky, pampelišky, modré chrpy, zvonečky. Položí košíček do trávy a trhá květiny a skládá je do kytice. To bude mít babička radost, říká si karkulka. Potom popadne košíček a květiny a pospíchá, aby už byla u babičky. Vlk šel zatím rovnou k babiččině chaloupce a zaklepal na dveře. Babička se zeptala, kdo to je, a vlk řekl tenkým hláskem. Karkulka. Babička řekla, jen si, karkulko, otevři, není zamčeno. Vlk otevřel dveře, vběhl do světnice a než se babička nadála, chlamst a babičku celou spolkl. Potom si dal na hlavu babičin čepec, vlezl si do postele a čekal. Za chvíli přišla karkulka.
Dveře byly otevřené, tak vešla do chaloupky a pozdravila, ale babička jí neodpověděla. Karkulka postaví košíček a květiny na stůl a jde k babičině posteli. Jak to má babička ten čepec? Diví se Karkulka. Ani jí není vidět obličej a ty dlouhé uši. Babičko, proč máš tak dlouhé uši? Abych tě lépe slyšela. A proč máš tak veliké oči? Abych tě lépe viděla. A proč máš tak velikou pusu? Abych tě mohla lépe sežrat. A vlk skočil z postele, rozevřel tlamu a chlaps. A chudáčka Karkulku spolkl. Potom si lehl znovu do postele, aby si odpočinul. Ale za chvíli usnul a chrápal. Až se všechno třáslo. A zrovna šel okolo myslivec. Slyší z chaloupky chrápání, poslouchá a myslí si, co to, že babička tak chrápe. Vejde do chaloupky a vidí v posteli vlk. Břicho má jako kouli a babička nikde. Že jí vlk spolkl. Vezme nůž, popadne vlka za břicho a šmik, šmik, břicho rozřízne a z vlka se najednou vykulí červená Karkulka a za ní babička. Obě se chudinky ještě třásly leknutím a děkovali myslivci, že je zachránil. Babička snědla koláče a napila se vína a hned jí bylo lépe. A myslivec stáhl z vlka kůži. Měl radost, že zabil takového loupežníka a že babičku a Karkulku vysvobodil.